Ďakujem, Balce. Pódium je tvoje. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jak se jmenujete? Aneta Mašátová. Aneta Mašátová. Aneto, s jakým talentem dnes přicházíš? Dneska přicházím s gymnastikou. S gymnastikou? Věnuješ se jí nějak dlouhodobě? Tak od 10, 9. A je ti dneska kolik let? 17. 17, takže 7 let. Pozor, tady Diana byla v první výkonnostní skupině, říkám to správně. V podstatě mohla jít v kategorii. Sportová gymnastika. Takže to je specialistka. Skoro jela na olympiádu, ale pak i do toho vlítlo divadlo, tak nemohla. Ještě děláš nějaký jiný sporty? Už ne, ale věnovala jsem se disco dance. Ano. A hip-hopu. Jo? A ještě něco si dělala v minulosti? V minulosti jsem dělala krasobruslení a balet. Wow. Krasobruslení, balet. Tak Diana dělala taky balet a ještě vyhrála soutěž v krasobruslení. Takže Tomáš, máš tady opravdu specialistku. Jdeme na to. Diana, ne. No to. To si nesoutěžila. Ne, to jsem, ani to nevím. Ale víte, jak je to těžký s tím zadkom, to je strašně. Kdyby si soutěžila, určitě by si skončila na prvním místě. Ten začátek, ten byl takovej vlažnější, říkal jsem si. No, to je rozcvička. To bylo takové jenom takové protahování. Ale pak to začalo nabírat na intenzitě, to číslo eskalovalo, což je vždycky dobře. A mělo i vrchol. A rodiče? Viděli tě tančit? Ono se to pro rodiče může zdát podivný, jo, ale je to normálně umělecká činnost. Jak se to trénuje, ten zadek? No, tak nejjednodušší je nohy od sebe. Aha. Mírně přikrčit. No jdeme se to naučit, pojď, já se to naučím, pojď. Ale... Musíme se to trošku. Já se to chci naučit. Já to nepotřebuju. Možná, že když trošku zvodíš. Ale já to nepotřebuji, já přece ležím jako prkno. Tak ale aspoň trošku základné pohyby musíš ovládat, můj zlatý. Tak máš dceru, teďko musíš to taky naučit, že jo? Nohy od sebe, přikrči a nahoru a dolů. A tak toto víme. No ale vy s tím zadkem jakoby vysunete. Že? No to je. Napnou a pokrčí. Napnou a pokrčí. Tak Kubo, na chlapa. Dobrý. Pojďme s hudbou! Pojďme hudbu, a teď dvakrát tak rychle! Já jako jediný, s čím mám problém, je to, že už jsem taky máma, že mám taky holčičku, taky je blonďatá.
A jestli jednou takhle přijde domů v 17 letech, já nevím, jestli budu úplně šťastná. Ne, Anetka, mi se páči normálně. Když člověk přijde, mladý člověk, má přirozený taky ten úprimný vzťah pohybové kultúre. Musím tě doplnit na to, že má 17 rokov, bylo to decentné, ano. Milé a hlavně mně se to naozaj velmi páčilo. Bylo to milé představení. Úplně s tebou souhlasím, mně se naozaj páči, Tverka. U mě máš ano. Děkuji. Vy máš taky ano. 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 Děkuji moc. Máš 4 ano a postupuješ. Jsem si zatančil. Kolikrát musíš vystrčit a zastrčit, aby si se rozcvičila? Ani jednou. Se tady dneska naučí taky spoustu věcí. Můžeš to ukázat doma manželovi, ať máte zajímavý večer.